koně v boxech. V tomto okamžiku byl třetí dostih dnešního programu Cena Expo Bank. Rovina čtvrté kategorie na 1400 metrů pro tříleté nezvítěz vyšší odstartován. Velmi dobrý start měla Fantastic Last, která se po bariéře ujala vedení, ale rychle na nohu byla i Alison. Alison přebírá vedoucí pozici od Fantastic Last. Za ní pak na třetí příčce průběžného pořadí následuje Perseon. Společně s ním je tam vpředu také na v této chvíli čtvrté pozici Natura. Ta se dostává na třetí. Koně točí do lahovického oblouku za vedení Alison před dvojicí Fantastic Last Natura, za ní čtvrtý Perseon, na páté pozici debitující Nicoleta, šestá Levandule, na sedmé pozici Mireček a pole uzavírá Valentina Lady 800 metrů do cíle. Koně v polovině lahovického oblouku, na špici zástupkyně stáje Maneko Alison s Janem Wernerem v sedle, za ní na druhé pozici vnějškem Natura ze stáje Horse Farm Kroutilík s Michalem Hroudou. Třetí průběžná pozice patří při točení do cílové roviny Fantastic Last ze stáje Rabit Trhový Štěpánov s Lucí Fialovou. Posledních 500 metrů ceny Expo Bank třetího bodu dnešního programu v čele Alison, na druhé pozici na bariéře Fantastic Last, předem dráhy třetí Natura, za ní pak čtvrtý Perseon, na páté pozici vnějškem finišuje Mireček. Posledních 300 metrů do cíle, teď se Fantastic Last opět dostává na úroveň Alison, ale z vnějšku jsou tam také Natura a Mireček, za Mirečkem se ještě snaží vyvést i Perseon. Začíná se to vyrovnávat. Posledních 100 metrů do cíle. Mireček má táhlý silný finish a dostal se do vedení. Mireček ve vedení před Naturou a Fantastic Last. Mireček vítězí. Mireček je první, Natura druhá, Perseon třetí, Fantastic Last čtvrtá a Valentine Lady na pátém místě. Viděli jsme třetí dostih dnešního dne cenu Expo Bank, rovinu čtvrté kategorie na 1400 metrů pro tříleté nezvítězivší koně. Při svém teprve druhém životním startu se zatím neoficiálně vítězně prosadil kůň číslo 6 Mireček s žákem Davidem Liškou.